Takže od tady ke Michal, vítám vás u tohohle pozvánkového videa a je to pozvánka na dnešní live stream, který bude probíhat cirka plus minus za 4 hodiny. Teďka máme čtvrt na jedenáct a ten stream teda bude probíhat dneska ve dvě hodiny odpoledne. Odkaz na stream máte v popisku videa, že dneska v sobotu 7. dubna ve 2 hodiny odpoledne bude probíhat livestream, budu tam zase s Tomášem neboli hadem, kterého jste mohli už jednou na mém streamu vidět. Bylo to tenkrát, jsme, je to asi cirka měsíc, co jsme hráli toho Crashe, tak dneska se budeme hrát další novou hru. Je to, a je to zase hra, o kterou, kterou jste na ještě neviděli, tak jo, či já doufám, že dorazíte. Budeme se ještě tak na vás těšit, ten s tím bude probíhat cirka dvě hodinky zase, nebo, no, hodinku bychom určitě chtěli a uvidíme, jak nás to potom bude bavit, tak jo. No, čili odkaz na stream najdete v popisku videa, tohle a... Budeme se na vás těšit do toho streamu, tak jo, čili zatím. Čau.